Ahoj, jmenuji se Filip Matějovský alias Maty z fora16mm.cz a vítám vás u druhého dílu tutoriálu o Lightworks. Dneska bych vám chtěl ukázat import a základní orientaci v programu. Začneme jako vždy s spuštěním programu Lightworks. Program startujeme. Založíme nový projekt. Jméno třeba projekt druhý. Vytvořit. Tady nám vyskočí správce celého projektu a nás zajímá import. Klikneme na ikonu import, vybereme složku, ze které chceme importovat videosoubory. Tak. OK. A tady máme označené. Teďka nás zajímá položka video encoding. V ní si buď vybereme, jestli chceme skopírovat pouze link na video, nebo skopírovat video na lokální disk, anebo video převést, transkodovat do jiného, lépe střídatelného formátu. Všechny máme označené a tak dáme start. Nyní se videa importují a jsou tady. Videa se objeví v okně imports. Importovali jsme 3 videa a objevily se 3 okýnka, takže je to v pořádku. Co dál? Otevřeme novou nástěnku. Možná se divíte, proč je toto okno nazvané nástěnka. Ale já si myslím, že to za chvíli pochopíte, protože v tomto okně se videa skládají za sebe, přehazují, upravují. Tak, jak si představujete, že by při střihu mohli jít za sebou. A nyní nástěnku přejmenujeme. Není to jenom kvůli tomu, aby jsme se v nástěnkách vyznali, ale protože jakmile nástěnku přejmenujeme, stane se z ní trvalá. To znamená, že i když ji potom uzavřeme, můžeme ji znovu vyvolat, což by u dočasné nešlo. Jakmile je nástěnka trvalá, je její nadpis zezelená, což nám pomůže při orientaci. Trvalou z ní můžeme udělat i v menu, a to tak, že najedeme na ozubená kolečka, klikneme na trvalost a dáme trvalé. A nyní můžeme začít s přesouváním importovaných videí na nástěnku. Jedno video, druhý video, třetí video. Tak, teďka můžeme import zavřít, protože všechny videa máme na nástěnce. Otevřeme si editační lištu, hezký roztáhneme. Tak, přejmenujeme na hlavní. Klikneme na ozubená kolečka a vidíme, že v tomto menu trvalost není. Edity, které v Lightworksu vlastně nahrazují timelineu, se totiž ukládají všechny. Ještě si upravíme velikost náhledu z normální na střední, aby jsme vůbec něco viděli na tom náhledu. Takhle z malý okýnka. A teď si ukážeme něco, kvůli čemu se spousta začínajících uživatelů Lightworksu přestala o něj vůbec zajímat. Když totiž zavřeme nějaká okna, není vůbec snadné je obnovit. Zavřeme třeba naší nástěnku a tímto krokem přijde většina začínajících uživatelů o svoji práci, protože nevědí, že nástěnka musí být trvalá, jinak nejde znovu vyvolat. A teď vás trošku zmatu, protože vám jako první ukážu, jak vyvolat zavřený edit. V levém horním rohu klikneme na nastavení projektu. Vpravo, vedle křížku na zavření, je obdélníková ikonka s čupičkama uvnitř, které symbolizují obsah projektu. Na tuto ikonku stačí kliknout a objeví se obsah projektu. V našem případě 3 videa, které jsme importovali. Edit zatím není zobrazen, protože neobsahuje žádný obsah. V levém menu klikneme na ikonu lupy. Hledat edit, nástěnky, klipy. V záložkách klikneme na skupiny a zaškrtneme nástěnky. Hledat a nyní je hlavní nástěnka zpět. Pokud bychom měli víc zavřených nástěnek, program se nás zeptá, kterou z nich chceme obnovit. A než dnešní tutoriál ukončím, rád bych vás poprosil, abyste si aktualizovali češtinu do programu Lightworks ze stránek Film Club, kde je teďka opravená verze.
No a příště si ukážeme něco mnohem, mnohem víc zábavnějšího, budou to základy střihu už. Takže já se s vámi loučím a u dalšího tutoriálu se těším Maty. Čau!